Lidi, vítám vás do toho haulu, nebo spíš vlogu, a to je jedno. Nechtěla jsem sice ukazovat svůj obličej, ale to je jedno, protože stejně mě vidíte na fotkách a víte, jaké mám obličej. Takže teďka budu dělat takový vlogy a hauly prostě s mým obličejem. Nebudu se ho zakrývat, protože já vždycky, když vám jako prostě ukazuju, prostě jak furt držím ten mobil, tak já to potřebuji ukázat s dvouma rukama, sakra. Takže, no, to je jedno. Ale máme tady haulu ze Shein, takže jdeme na to. Takže jako první je, beru tam dvě věci. Takže tak začneme od tu toho menší. Takže mám tady takovou věc a vy asi nevíte, co to je. Ale to je jedno. Jo, byla jsem s Laditou, takže potom vyjdou videa. Nejdřív jsem chtěla natočit ten haul. Takže první, to jsou takovýhle dlouhý kalhoty. A oni se dají natáhnout, takže oni mi nebudou malý. Jo, oni se dají natáhnout, jo. Protože prostě takhle. Velikost vám ukazovat nebudu, protože nechci, abyste věděli, kolik mi je, protože já nechci říkat své osobní údaje, takže, no, sorry. Ale jako fakt myslím, že budou dobrý a tohle neřešte, to je prostě, víte, no to je jedno. Potom si to vyzkouším, ale nejdřív vám ukážu ty věci. Jo, takže potom tady máme takovouhle další věc. A to jsou takový modrý nebo černý kalhoty, nevím. Kalhoty? Takový, pane bože, kraťasy, já neumím sakra mluvit. No, jako umím mluvit, ale furt si to platu. To je jedno prostě. Jo, takhle. Jako ta látka se mi strašně líbí, prostě to je kvalita nebo co? Nevím. Ještě jsem vám chtěla říct, že v pátek, no asi ve čtvrtek nebo v pátek nebo v sobotu, odjíždí, no spíš v pátek, tak odjíždíme na hotel. Tam budeme jenom dva dny, protože takhle jenom, nám stačí jenom dva dny a navíc bychom platili hodně peněz a my nechceme utrácet, jo? Protože my šetříme na tu pocelovou dečku, na čabraku, na tu ohlávku a na to vodítko a celkem to stojí hodně peněz, takže na to šetříme, takže jenom dva dny tam budeme. Ale samozřejmě budu tam možná natáčet, možná říct. Takže takhle. To ale budu aktivní, myslím, teda pokud mi tam půjde internet, takže jdem na další věc. Tak, potom tady máme další kraťasy, to jsou úplně stejné jako ty modrý. Ty jsou modrý a tady jsou černý. Jo? Takže úplně stejný, fakt hezká, příjemná látka. Jo? Šaka, jdeme na další věc. Takže jdeme na tohle. Já jsem si doma myslela, že to je tričko, ale není to tričko. Já vám to ukážu. Jsou to takovýhle kraťasy. Já jsem neviděla, jakou velikost si mám prostě vybrat. Takže jsem vzala asi 11 nebo 12, počkejte. Mám to tady asi. Jo. 11-12, jo? Takže takhle. Měla jsem si vzít teda ještě tu menší, takže buď 10 nebo kolik. Jo, ale jako fakt dobrý. A je to mnohem lepší. Pás mi sedí a jakoby vlastně. No dobrý. A ta látka je fakt příjemná a hezká. A jakoby ono, au, ty vko,
Já jsem se teď malem urvala malíček na noze. Počkejte chvilku. Nebo ne. Já to já přežiju. O to není nic hroznýho. No a ty kratě si jako tuty. Jo. Tak jsou příjemný a sedí mi v pase, takže takhle. A taky hlavně ono, jak je to léto vlastně, tak ono je to jakoby dobrý, když to máte jako takhle prostě to, prostě von, protože vám je třeba horko, tak aby prostě ten vzduch, no to je jedno, jdem na další věc. No. Jo, tady mám další věc. Jo, to jsou ty. Pane bože, já nemůžu fakt mluvit. Tohle to jsou dlouhý kaloty, nebo prostě legíny, to je jedno. Ale jako sportov, jo, takový. No. Je dobrý. Takže takhle. A jdem, jako ta látka je docela hezká. Protože já prostě miluju ten obchod Shein, protože tam mají fakt hezký věci a to jdu. Jdem na další věc. Nedivte se, protože tuty jsou jiný. Jo? Tuty mají jakoby jiný tvar a navíc tady mají takovýhle čárky. A navíc jsou jiný, jo, vidíte, taková vínová nebo co, a tuta je taková růžová prostě, a navíc tam nemá ty, a teda nemá tam ty čárky, jo, a prostě tady má jako tohleto, jo. Tam. Takže, dobrý, tohle je taky dobrý, počkat. Marinčína, to je jedno, ale za mě lepší Shein než Temu. Nemyslím to jako urážku, který mají rádi Temu, ale za mě je lepší Shein. Jo. Takže takhle. Je to fakt hezký, jo. Takže takhle. A teď se jdeme vrhnout na to. Víte na co. Takže jdeme to vyzkoušet a abyste to taky že viděli, tak to prostě jdem vyzkoušet. Takže počkejte chvilku. Takže jako první věc si vyzkoušíme ty modrý kalhoty. Takže jdem na to. Jo, a vezmu si k tomu samozřejmě i tričko. Jo. Takže už to mám na sobě a vypadá to takhle. Jo. Je to fakt hezký. Fakt se mi to líbí. Je to fakt mega pohodlný. Takže takhle, jo. Tuto věc tady neprosím neřešte, ale takhle. Sorry. Takhle, jo. Jo. Jsou fakt hezký, takže takhle. A můžeme jít na další věc. A kdyby, no, to asi ne, ale s těma kalhotama budu chodit asi na tréninky nebo na závody a tak. Takže takhle. A teďka musím říct, že ty kalhoty jsou fakt pohodlný. Doporučuju všem. Takže takhle. Teďka půjdeme na tuty. Doufám, že budou taky dobrý. Jo. Já jsem si nejdřív myslela, že mi nebudou, protože já jsem nevěděla, že budou natahovací, ale potom, když jsem zjistila, že jsou pružní, tak jsem zjistila, že jsou natahovací, takže my jsou a sedíme. Takže super. A omlouvám se, že když jsem vám to chtěla ukázat jako otočeně, takže tam bylo to fialový, takže takhle. Protože já tam mám takový zabírátko, aby se nepoškodil ten foťák, jo? Aby to nebylo prostě poškrábané, tak tam mám takový zabírátko. No. To je jedno. Ale jdem na další věc. Takže tuty jsou fakt taky dobrý.
vypadají takhle, jsou pak hezký, takhle prostě. Protože to tu ještě má takovou se dá natáhnout, takže takhle. Čekat. Tak. Takže takhle jsou fakt hezký, takže tak. A doporučuju všem, takže takhle a jo, ještě vám ukážu takhle. Takže počkejte. Takže to vypadá takhle. Jo. Jsou fakt hezký, takový, co to je, tu prkínka, sorry. Jo, fakt pěkná látka, ale je to fakt pohodlný, takže takhle, fakt doporučuji všem, ne, všechno, no snad všechno. A teď se vrhneme na další, takže jdeme na to. Doufám, že mi to bude. Doufám, že jsem se nevybrala fakt velkou velikost, takže doufám, že mi to bude akorát. Na co těch jsem čekala, že budou trochu menší, ale je to dobrý, jo. Tady tu mám jako, že prostě takhle, prostě takový ty čary, ale to je jedno. Ale jsou fakt hezký, takže tak. A taky doporučuju, vypadá to na mě teda celkem jako divně, ale ne, nevypadá. Takže takhle, pěkný to je maj. Jo. Prosím, tohle to neřešte, protože to si dneska učistím. Protože já prostě tam vím. Bosa. Takže takhle. Je to fakt hezký, takže takhle. Já to fakt pěknou postavu, hlavně na to tě. Hlavně na tu těchto dělá pěknou postavu, jo. Takže vrhneme se na tuty kraťásky. Takže takhle, doufám, že mi budou. Kámo, tak to chcete vidět. Je to fakt hezký. Fakt mega pohodlný. A fakt mega, mega. Takže s tutima budu chodit na tréninky, určitě, jo? Takže takhle. Mají tady takhle takový ty čáričky, ale to je jedno. I tak jsou hezky, dělají fakt pěknou postavu. Jo? Mega pěkná postava. To dělá. Pěknou postavu to dělá. Jo? A fakt mega. Mega. Hodně mega. A potom tady máme takový, ježiš, velikost. Nebudu ukazovat. Já nechci, abyste věděli, kolik mě, no to je jedno. Ale jdeme se vyhrnout na tuty černý. Jo, takže takhle. A tuty si vlastně vezmu, jakoby ty kraty asi. A možná, že i ty modrý a, tak, a takový, tuty kalhoty prostě, ty dlouhý. Tak si možná vezmu ty troje nebo ty dvoje, uvidím ještě. A asi ještě takový kraťasy, uvidím ještě. Možná, že z toho natočím ještě vlog, jak se balím prostě, ale to asi vás nebude moc zajímat, ale to je jedno. Takže jdem na to tu věc, teda vás ty kraťasy si je vyzkoušet. Kámo, to jsou úplně stejný jako ty modrý, počkej, jaká tam je velikost? A dobrý. Je tam něco, jako jednotka tam je, jako není mi jeden rok, protože to bych byla úplně malá ještě. Je tam jednotka, jo. Takže takhle, no. Takže, a na to těch, no, to, na to se podíváme až potom. No, to je úplně stejný. Je tam taky jednotka, jo. Takže takhle, tak mega hezky, jsou úplně stejný, jako ty modrý. A ty vypadají takhle černý, taky tady mají tohleto, ty čárky. Jo. Takže taky takhle pěkný černý. Jo. Takže takhle. Jsou fakt hezký a teďka jdeme na poslední věc. Jsou taky pohodlný. Teď jdeme na tuto věc. Doufám, že mi to bude. Takže ty jsou taky hezký. Tentokrát jakoby jsou mi trochu sem, ale to je jedno, protože já tady mám ještě jiný
A to jsou takový tohlensty, protože tak oni mi jsou jakoby nějak jako taky nějak sem. Takže takhle. Tuto prosím vás nejsou, že ze Šínu, to jsou z Decathlonu. Ale jakoby tuto jsou taky docela hezký, protože ty zároveň mají dokonce i takhle celé to jedno, ale fakt hezký jsou. Jako nejsou mi jako úplně velký, ale jsou mi akorát. Takže tak. No a já se s váma loučím a u dalšího vlogu nebo haulu nebo unboxingu to nevím, kdy bude, ale nějak jako až budeme jakoby po hotelu, protože my odjíždíme už za týden, takže až po hotelu nebo nějak koncem července mi to mamka objedná, takže jako tu pocelovou dečku, čabraku, ohlávku a to vodítko, tak mi objedná až nějak koncem července nebo začátkem srpna, jo? Takže z toho bude vlog nebo unboxing nebo haul nebo co, nevím, ale nějak tak, když tak se vám potom ještě ozvu, jak to bude a to jde. Takže já se s váma loučím a mějte se hezky, užívejte zbytek prázdnin a ahoj!